Nečomene. Čus. Teďka tady je to zaplněný Číňanama, takže vám tam určitě nedoporučuji chodit. Já jsem to tady ukradl. Tak jo, je asi 9 hodin a Kuba už přiletěl do Bangkoku. Takže jsem se vyspal, sice tam celou noc týpek chrápal. Ale jdu teďka za ním, potom pojedu na Khao San Road. Ve dne v noci a pořád je tady ta stejná zácpa. Klasika prostě. Schválně si tam bude, schválně jsem se na něho připravil. On vůbec neví, že tohle mám na sobě teď. Jdem se podívat. Pixie, tady máme sraz. Nečomene. To je jak svíně. Jak tam sedí ospalej úplně. Tady rytmausy. Čus. Jsou navené jak kunda, vole. Khao San Road. Co jsi chtěl? Kde jsi? Falang, falang. Teď to točí. Jsi tam řeže pilkou takový velký strom. Ale dívej, kolik nařezil. Tam se to celý. Bogo, jak to tady na auto. Bohu, vole, dívej, jak se sotva. Co to se udržel? Stažený půlky. Pěkně. Podívej, jak visí, on úplně nemůže nic dělat teď. On je z toho úplně... Co? To tu? Tady ještě před asi 2 rokama byl obří kulatý park. Oválnej. Ale tím, jak teďka vlastně umřel ten král tady thajskej, tak tady stavijou na památku takový obří komplex pro něho. To je úplně v prdeli. Jakmile někam dojede tolik Číňanů, tak už je to úplně totálně vřití. A už se sem nevyplatí ani jet, protože dívej, jak to tady totálně celý zajebali. To si mě z toho blít úplně, když to vidíme, jak tady je tolik. Samej Číňan všude nalezl je. To je vtipný jak svíně ty Číňani. Ty jsou rozlezlí všude. Tam za mnou je královský palác a Wat Phra Keo, kde je smaragdový Buddha. Ale prostě byli jsme tam v roce 2014 asi. Bylo tam mnohem méně lidí, teďka tady je to zaplněný Číňanama, takže vám tam určitě nedoporučuji chodit. Stojí to zhruba 600 bahatů a nehnete se tam vůbec. Chlapáci tady skládají pineapply. To je velký špitlí. Mal bych si. ข้างขา
To vypadá hodně solidně. Can I have this one? Yellow one. Sibhabar? Yes, sir. Tak jsem si dal potěšeníčko tady. Miliarda lidí tady v Chatuchak Parku, že jo. Které se tady válijou. Tak počkej. Chatuchak Weekend Market. A to je brána 18. To je brána 18, takže jich je tady 18 minimálně. No to krutý, jo. Kdybyste to někdo chtěli, za 1000 bátů. Můžu dovést. Jsme na Chatuchaku a dáváme si tady tradičně Pad Kap Ao Kai, Kai Dao. Stejně nejlepší ovoce ze všech je, sakra, kde to je? To není zrovna teďka, když to točím. Tady jsou banány, ale počkat. Jo, tam vzadu. Ne, to není ono. Tamhle kraj nejvůle. No, tam je, jeden za jeden za. Melouny dobrý jsou, ale není to stejně dobrý jak tohle. Tady to tajka, ne, to nemyslím. Tady toto. Duriány. Co chce navíc? Budete tvrdý, zrovna toto. To se nepodaří. Tyjo, tak ten je zrovna hrusnej. Uchu, ten je plesnivý jak svíně. To jsme se nechali nachytat, vole. Tak to chci vrátit na aspoň 10 bátů. Zkus tento, ten zamlk. No ten jde pěkně. Tyjo, ten vypadá. Ten vypadá solidně. Co tam máš, přiznej se, ukaž tu ruku. Já jsem tady ukradl trošku aloe, abych si mohl namazat spáleniny. Tam už si včeleraš. Jdem si zatancovat tady. Takže je to normálně pravá hlta, ta je úplně zvrácněná stará kůže. Takže to je pravý krokodil, seknutý. Ale já si o tom natočím, že je dobrý. Moje dobrý jste. Po mně, to je jenom něco zkrahuje.